Salve na utajované základně. Nastal čas představit si konstrukci počítače FK1. Státní stavěk Klíčany, přidružená výroba, elektronika Mratín. Již jsme viděli desku počítače. FK1 je koncipováno v zásadě jako jednodeskový počítač. EEPROM až 16 kg, nyní jsou osazena 2 kg bootovací EEPROMka. Procesor, tahle část je složený diskový hřadič ze dvou 8255 a jedné 8253. Sériák a paralelní brána 8255 pro připojení sériáku, tiskárny, myši a klávesnice. Zde napájení, videovýstup, ten se táhne z desky. Tady odtud, tohle je vlastně videokontrolér a tady je 64 kg ramky. Desky jsou si velmi podobné, co se liší, jsou krabičky, starší typ a novější typ. Tahle krabička vlastně nemá nohy. Když si představíme zakrytovanou, tak by vypadala nějak takhle. Resetovací tlačítko, kšanda pro připojení disketových jednotek. Teď nám kouká kabel napájení. Tady z boku konektor pro připojení videa. Jiný styl krabičky. Má takhle vytvořené nohy. Jinak zohýbané plechy. Po uzavření krytem by pak vypadala takto. Zase resetovací tlačítko, videový vstup, napájení. A k čemu slouží tyhle nohy? Inu k připojení na záda skříně s dvěma disketovými mechanikami. Počítač patří sem ze zadu. Sem se zasune konektor kabelů pro připojení disketových jednotek. A takhle potom na zádech skříně sedí na těch svých nožičkách bednička s deskou počítače. Vidíme tedy bedničku s deskou počítače jakoby přimontovanou na zádech krabice s disketovými mechanikami. Ta, kromě samotných disketových mechanik a trochy elektroniky, která konvertuje standardní Shugart signály na méně standardní signály používané mechanikami konzul, ještě zdroj, který zřejmě pochází z nějakého mini počítače nebo sálového počítače, dává některá napětí, která mechaniky nevyužijí. Z tohoto zdroje se ale nenapájí deska počítače. K jejímu napájení slouží externí zdroj PMD10, který se připojí k napájení procesorové desky. Takhle. Celá sestava má tedy dva nezávislé zdroje. Na desce počítače mnoho konektorů není. V podstatě jen konektor pro myš a dráty vedoucí ke konektoru pro připojení monitoru a napájení. Zbytek jsou vlastně patice. Konektor pro připojení kabelu s floppy mechanikami je vlastně taky jenom taková patice. Úplně stejně se připojuje sériák,
tiskárna, klávesnice. Klávesnice pro FK1. To je tenhle fešák ze zbrojovky. A když se podíváme na její kabel, opět je ukončený starou známou paticí, kterou zapojíme do příslušné patice na desce. Máme tedy sestavu FK1, deska počítače přišroubovaná v krabici. Na zádech sestavy disketových jednotek, dva na sobě nezávislé zdroje, klávesnice a celou originální sestavu, kromě myši, doplňuje ještě monitor PMD61 se zeleným luminoforem. Tak to je on. Vidíme, že konstrukce FK1 prostě v těch socialistických podmínkách dopadla tak, jak dopadla. Mimochodem, hmotnost jedné mechaniky Konzul 7113 je 6 kg. Skříň mechanik se zdrojem váží skoro 16 kg a komplex počítače bez monitoru váží přes 20 kg. Zemědělce ani Edu Smutného však z nedostatku snahy vinit nemůžeme.